ванну, гляне, граю. Vypadáš nebezpečně a k tomu ta zbraň na zádech. Jak myslíš, tak půjdu jinam. Tak dobrá, po setmění budu tam. Ten blbec Miku se na mě zase sápal. Abigail prodává mast na hře. Ta čarodějnice po mně kouká. Rozpršel se. Uj, to je ale sliva. Jednak nebo ne, třeba ještě budeš k něčemu dobrý. Kuřata umírají na mor jako mouchy. Aspoň mi to zalije zahrádku. Zaklínač? Myslela jsem, že vás už vyhubili. Prší. A vypadá to na dlouho. Mám loupání v kostech. To je ale slejvák. Aspoň mi to zalije zahrádku. Budou povodně. Zdešte rovnou pod okap. Přesun vojska a teď ještě z... Nech nás být! Bůr na tebe! To je něco jiného. Co bys chtěl vědět? Znáš nějaké příběhy? Už jsem ti řekla všechno. Řekni mi něco o místních bylinkách. Balisa je běžný keř. Jeho plody jsou jedovaté, pokud je nenamočíš do alkoholu. Pak se z nich dá vyrobit lék. Zdálo se mi, že jsem uhořela. Ta kurevská čarodějnice po mně kouká. Prší a prší. Myslela jsem, že jsi lupič. Prší. Zmokne mi prádlo. S cizinci se nebavím. To je něco jiného. Co bys chtěl vědět? Znáš nějaké příběhy? Už jsem ti řekla všechno. Řekni mi něco o místních bylinkách. Jen málo kdo ví, že v bažinách u Vizimy kvete spousta dvouzubců. Jejich květy povzbuzují. Tyhle vesničanky se snad vůbec nestydí. Chodí si po ulici, vrtí zadkem a natřásají se jako velké dámy. Chtějí nám ukrást muže. Hotová průdržišť. Zmokne mi prádlo. Abigail prodává mast na zádech. Vypadáš nebezpečně a k tomu ta zbraň na zádech. Jsem tak unavená. Už zase mě probudilo, jak soused mlátil svou ženu. Abigail prodává mast na vřed. Už dlouho tolik nepršelo. Zaklínač! Myslela jsem, že vás už vyhubili. Nic dalšího už mě nenapadá. Abigail prodává mast na vřed. Myslela jsem, že si lupič. Prší, prší, jen se leje. Jsme domobrana.
Vědmák! Vědmák, nebo ne? Proč už dávno nevyhnali toho trpasličího kováře? Žádné další příběhy nezvíjí. Zeptej se někoho jiného. Věřím jen ve věčný oheň. Vždyť nemělo pršet. Odporné počasí, v skutku odporné. Mluv rychle! Odo i Haren už mají od příšer pokoj. Pro Mikula jsem zabil v kryptě Ghula. Přiznávám, že jsi na mě udělal dojem. Možná máš ve válce se salamandrou šanci. Abych je porazil, musím zjistit, kde se skrývají. Neřeknu ti nic, dokud nezlikviduješ bestii, Vědmáku. To je má podmínka. S Bohem. Mluv rychle! S Bohem. Ať už neprší. Našel jsem na křižovatce znetvořenou mrtvolu. S Bohem. Zašel bych popít ke chlupatému medvědovi. Ta malá šaně je pěkná žádná. Tam zmizeli siroci z opuštěných domů. Zatracený zlodějský život. Jednou mě určitě pověsí. Zatracení utopenci. Člověk, aby se pomalu bál postavit na břeh. Zaklínači. Neměl bys ještě nějakou práci pro zaklínače? Něco by se našlo. Potřeboval bych odvést tenhle balíček do Vizimy panu Kolemanovi do hospody u chlupatého medvěda. Bez zbytečných otázek. Dej mi to, odnesu to. Koleman ti zaplatí. S Bohem. Zaklínači. S čím obchoduješ? Všechno možné, ale doba je zlá, tak nemám moc zboží. Ukaž, co máš. Náš zákazník, náš pán. Zaklínači. Thank you.
nic nemůžu. Tohle se mě udělala společnost. Zaklínači. Nemáš trochu chlastu? To byl hodně hloupý vtip. Brány jsou zavřeny až do odvolání. Karanténa. Dál nesmíš. Jestli máš glejt, jdi za Mikulem za to. Stanu se také zaklínačem. Co chceš? Už je ten lektvar hotový. Jo, tu máš, Alvine, vypij to. Je to hořký jak pes. Neodmlouvej. A teď mluv.